Numero 8, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130,
Vážení přátelé, dovolte mi, abych, než se úplně rozejdeme, vám řekl několik slov na závěr. Dovolím si takovou malou osobní vzpomínku. Když jsem úplně poprvé šel na zkoušku Rosy, tak si pamatuju, že se mě strašně třásly ruce. Byl jsem příšerně nervózní a děsně jsem koktal. Rosa byla totiž první těleso, které jsem kdy v životě dirigoval. A z nějakého záhadného důvodu jim to poprvé nevadilo a nechali si mě tady 5 let. A v životě každého hudebního tělesa nastává okamžik, kdy se i šéf musí vyměnit. A já tímto chci poděkovat Rose za těch překrásných 5 let, které jsem s nima zažil. Děkuji vám. Ale já bych ho teď sem pozval, je to tady šalčan.